No, to je takovýhle mlenky. Česká kamenice. Tak když se nějaký Němčík postavil, pak Němčíka se vypráskali. To je o jeepy hustý. Jeepy a špic. No tak to je hustý. To je Unimog nějaký, že ho vidím. A nějaký Land Rover tady. Hustý. Mlynářka. To je nějaký další mlejnek. To je takovýhle město. S rytířem tady, plechovým. Hele, tady je Dubánek nějaký, viděl jsi to?